Vážení dámy a pánové, dobrý den. Já vás vítám u 7. epizodky naší Let's Play série na moc vás na... Lord of the Rings. Dneska už podle názvu se vydáme do Mirkwoodu, do lesa ohýzných pavouků. A taky se dostaneme až k našim elfům, kde se, myslím, narodil i samotný Legolas. To je jeho vlastně klároství. Krávole. Co ti jebe? Nicméně, žádný změny se tady nějak nestály. Tohle video natáčím, dá se říct, hned po tom minulým, které bylo takové všelijaké, nebylo tak záživné, ale myslím si, že dneska to bude dost tvrdé a myslím si, že o strach budeme mít dneska docela dost postaráno. Vezmeme si ještě jeden mečík, vyspíme se a vydáme se hned na výpravu do Mirkwoodu. 2000 years later. Wow, šel jsem kolem a napsalo mě to, že přišli, že jsem přicestovali nějací, dá se říct, obchodníci z různých zemí. Tady máme Dališe, který, wow, Dališ Batelek, jenom za 13. Sakra, kde mám ty peníze? Jo, vzal jsem si je. Ty jo. Tak. Dám si tu sekeru. Chcu. 100% ji chcu. A nevím, co to je Dališ Cracker. Koupím si to, co to dělá. O. Jo, aha, to jsou ty. Já už vím, co to je. To jsou... Jak se jim nadává, když střílíte takový z těch trubiček, konfety, to je ono. Tak tady je slečna z velice jako s krásnýma horama. Tak, trade, co máte vy, slečno? Ty vole, nějaký Durwin chestplate. Ta helma se mi líbí. A já si ji vemu. Ukažte to. Durwian? Kde je sakra Durwian? To jsou taky nějaký... Kde je tady Durwian? Durwian, tak tohle je ono. Durwian. Tam se taky musíme jenom podívat. Protože to jsou taky spojenci. A vypadají luxusně, to je jejich brnění jakože... Potom tady máme samozřejmě trpaslíky z Iron Isles. Tady máme ho, které samozřejmě zase nabízí ty jejich... různý házicí sekery, dokonce legíny a podobně. Ale tam se taky jednou vydáme a získáme vlastně všechny ty nerosty, aby jsme si mohli vyrábět taky svoje zbraně. Nicméně, můžete si všimnout, že už jsem blízko Forest Gate. O, co to bylo? Já jsem slyšel, jaj. Tady asi se budou spawnovat, jo, znova jsem to slyšel, tady se budou asi spawnovat už skřeti. No, bude sranda, ale ten meč, nevím proč svítí, podle mě ten meč svítí, když má blízko nepřátele, možná. Ale nevím, jestli je to tak, nebo ne. I don't know. A, možná už se blížíme, jo, tamhle vidím ty stromy. Ty stromy Mirkwoodu, samozřejmě. A načítání. No jasný. Kámo, tak jo, to je Mirkwood. Už jsme tady. Takže já se najím. Na tuhle epizodu jsem si vykraftil různý armory, chestplates mám vlastně od Lindonu, tohle mám od Galidramu, Rivendell a taky Lindon. Beru si sekeru do ruky, protože ta dává větší damage, jak se koukám. Melespíte pomalejší zase. Beru si toto do ruky, krumpáč asi podle mě potřebovat nebudu. Beru si luk do ruky, jídlo mám, nějaký bloky stavěný, tohle schovám, peníze,
A jdeme na to. OK. Tak jo. Brána teda žádná tady nebyla, žádná stavba, neviděl jsem. Ale vstupujeme do... Jo. Mirkwood. Zůstat na cestě, nám to píše. Zůstat na cestě, no. A když zůstaneme na cestě, tak se dostaneme do Enchant River, takže půjdeme po cestě, až se dostaneme do Traundy's Halls, co by mělo být vlastně hlavní ta... To království. Tady je Erebor. Kámo, tam se taky musíme jenom vypravit. Erebor je prostě luxusní. Když zůstaneme na cestě, tak by se nám nic stát nemělo, že jo? Ty vole, hele. Hele, jo, to jsou ptáci, ty prvé. Kámo, aha. Tady to začíná být horší už. Oh shit. Ale ty stromy jsou hezký, to já bych si jako nějaký ten stromeček rád vzal. O kurva! Jo, to je normální oak? Ne, fuj, co to bylo? Ou! Mě kradou žrádlo! Ty vole! Mě kradou žrádlo! A máš to, ty svině. Tak to zůstalo na cestě. A bacha na ty vrány. Oni vás doma je okrado. Ty vole, tak to připravené mít luk, protože jako... Ty vole. Straky jedny. O, bacha. Bacha, zas na tady ty letce. Kámo. Jo, to jsou motýly jenom. No, ta cesta... A sakra. Tamhle vidím prvního pár volka už. A je, už je to tady. Tak pojď, uvidíme. Dělej, pojď sem. Bojuj. Tak pojď. Jo, sorry. Sorry, já jsem tě nechtěl trefit. Nemáš mi líst do rány. No. Jako takhle sami o sobě nejsou moc silní. Ale když se na vás sesype celá tohle je ta krátka. Zkus mi něco šlohnout, ty svině. No jistě, vole. Fuj, to jsou teda zvuky hnusný. Musíme si dávat na ně bacha. Musíme zůstat na té cestě, vážení dámy a pánové. Jinak budeme pěkně v prdeli. Tamhle je další, ty vole, ale to je macek tamhle ten. Ten má víc životu. Jdem si ho ulovit. Wow. Nedává doufám jet. To je hnus, bere prosi, kam jsme to dojeli? Vyzkoušet to nebudu. A můj jsou docela takový, ha. Na tyhle ptáci jsou možná horší. Ha. Svině jedna jedovatá. Jsme pořád na cestě, nehrozí nám žádné nebezpečí, protože jako asi kdybychom sešli z cesty, tak to by bylo docela Mordor, protože jako to by se na nás sesypalo asi celý hnízdo, nebo jak se tomu správně říká, pavoučí hnízdo přece, ne? Pavouci mají hnízda, nebo se tomu říká jinak? Určitě ne, pavoučí úl se tomu určitě neříká. Oh, hell no. Oh, další pavouček, tak pojď. Pojď, jele. Hní sebo, ty tlustá prdelo. Dělej. Oh. Co to je? Tady jsou zase nějaký slyšet zvuky. Šel prostě pryč, pavouk, on prostě zdrl. Stal šípem do prdele a utekl. A tady je zase svíňa straka, vole. Co to bylo? Pryč! Ty vole, já zdrám o nich. Ty straky jsou možná horší než... Než ti... Oh, pavouček. Fight, tak pojď. O, co? Co to? Jsi se trochu netrefil, ne, ty blbe? Co to je za malou svinu? Bo nechutný. Potvora jedna malá.
Tady dokonce pre orkové mají speciální takovýhle pavouky, na kterých jezdí, jo. Ale Mirkwoodu to asi nebude. A už se ty pavouci objevují nějak častěji. Tamhle vidím nalevo. Tamhle je napravo zase v obrovské. Jaj. Zajímá mě, jestli jsou tady nějaký kokony, kámo. It's coconut. Co to je? Co to je, kámo? To jsou ty? Na tom jezdil ten? Ne, Pavéza, ale ten. Kámo, přestan ty na mě hučet do prdele. Tak tohle si musím zabít, jen tak pro prdele. Ježiš, ono to asi umře samo, vole. Ono se to seklo ve stromě, já to utratím. Je to mrtvý. Co z toho padá? Normálně row. Padá z toho maso, co padá. Hele, tamhle pavouček malinké. Zmrtku. Nedávaj jet. Ale hity dávaj, to jo. Ujni. Bych si měl tohle schovávat, ty stringy. Můžou se hodit na něco ty stringy. Určitě třeba na luky, nebo... Nevím, teď mě zrovna nic napadá, co se ještě hodilo stringy. Běž už do prdele, kámo. Pak už jdi do hajzu. Hajzle jeden. Fuj, tady byl. Hnusná přerostlá svině. Kámo, tohle je list po koupelně. Nebo teda pozděch koupelný, nebo někde doma, tak si myslím, že zapálím barák prostě, protože tohle to asi fakt nezabijete obyčejnou plácačkou, nebo nevím, koštětem. Tak, co, už se blížíme nějak, podívejte se, už se to nějak, ty malá ludro. Mně se zdá, že už se blížíme, jo, už se blížíme k nějakým jiným stromovým. Jako Mirkwu to je pořád, ale už nevypadá tak hnusně. Ježíš, má zase nějaká ludra tamhle. Tak co? Sekírko? Já tě rozmrdám sekírko, mě to je úplně jedno. Tak pojď. A teď lopato. Svině jedna. Si vemu tu sekíru. Pojďte svině, ty vole, tak teď dostanou, vole, jestli mě někdo potká. Další. Tak teď dostaneš sekíru, kamaráde, pojď. Dělej. No pojď sem. Dělej. Na co čumíš? Tak pojď. Haha, to jsi nečekal, co? Takovou sekírou tě rozmázu jak nic. Za chvilku bychom se měli dostat už do území těch elfů. Každou chvíli. Tady už se mi to zdá. Hele, tamhle už něco vidím. Moment. Jo. Podle mě jsme, jasně. Už jsme tady. Hele, tady je Dorvien. Tady je zase ten. Kámo, co tady chceš? Zase má tady nějaký legíny nebo něco. Kámo, bys tím do prdele. Jdi do prdele. Co to bylo? Kdo mě hitnul? Kdo mě hitnul? A za co? Ty jsi mě hitnul? Proč mám šíp v hlavě? Kurva, proč mám šíp v hlavě, říkám. Můžete mi někdo vysvětlit, proč mám šíp v hlavě? Mě tady nikdo normálně hitnul. A nevím za co. No, tady ty jsou v pohodě, tak co? Co se stalo? Ty vole, já dostal normálně šíp do hlavy. Ale počkej, co tohle je za... Woodlerheim, to jsou oni. Woodlerheim, to jsou oni teda. Ale u nich mám jako kdyby body navíc, ale nemám ještě u nich jako, že jsem úplně kamarád. Jo, jsou to orčky takový, jejich červený, speciální. Doufám, že tady má někde postel, že bych se vyspal. But why? Tady je nějaká stavba. Ej!
Hello, man. Jejich crafting. Do kterého můžu. Takže budu... budu moc dělat vaše věci. Wood elf pickaxe, wood elven, hustý, hustý. A jejich armor, hezký. Super, a banner taky. A různý další věci. Počkej, u nich se dělají šipy jinak? Ne. Co to bylo? To nebyly šipy, to byla nějaké battle stuff. Aha. Long spear. Hustý. Hustý. Co to je? O, proč ne? Dej to sem. Jsem tady na návštěvě, tak si to vemu. Tak, krásně jsem se probudil, tohle si samozřejmě vemem. Jo, ta Battleaxe je super, že funguje jako sekera. On má takový sexy talířky. Kamo, ty losové, nebo co to sakra je, ty tak řvou. A máš úkol pro mě. Kolek 5 Eleanoro? Jako 5, co to zase je? Kamo, proč po mně střílí? Proč po mně střílí? Chápete to, já ho nechci zabít. Jakože mám sekiru? Proto je nasranej? Meč ti už nebude vadit. Tak jo, asi bude. Ty vole, tak já si dám jenom maso do ruky. Oni jsou asi to, jakmile vytáhneš meč, tak oni jsou úplně magoři. A tuhle sekiru? Aha, tak ty nesmíš používat asi u nich zbraně, protože oni jsou jako, jim trochu přepne potom. Ty vole, jako dobře jí vědět. Ty vole, na mě by tady skočili a co potom, vole? Ty kokos. Já nechci s nima bojovat, fajtit, ale oni jsou takový blázni, vlastně v tom Hobbitovi, v tom filmu, tak tam taky přece byli docela jako takový, jakože něco uděláš a už rozsekali by tě jak nic. Jsou trošku magoři. Aby ses neposrál. Nůžky jim snad nevadí. I don't... kde tohle má vchod, tahle věž? Kde to má vchod? Jo, tadyhle. Wow. Oh. Kde, co je, kámo? Již má i nůžky, vám vadí, jo, to sadne? Vše v pohodě? Kamo, jim vadí o jí nůžky? Nebo jim vadí o krádeže? Musel si vybrat, co jim vadí. Ne, jo, vadí o jí krádeže! 100% ha, kurva. Magoři. Run, bitch! Run! Ty vás pojď, že jsem si vzal ten armor, kámo, když jsem elf, když jsem váš kolega, teda jako vypadám jak vlk, ale prostě jsem elf, no, z 50%, moje matka byla elf vlčice a můj otec byl elf, kurva, co zase, vane, vane, kurva, jestli po mně zase někdo vystřelí, tak já fakt, už zastřílí, kámo, já se tady fakt budu muset bát, vole, já myslel, že tady budem pojď, ale kámo, moji vypadají, že mě fakt zabijou. Ta cesta se mi zdá, že je nějaká menší. Pořád nic nevidím. Tím jenom stromy. A vrány. Ptáky. Nic moc. Hele, tamhle je nějaký most. Oh shit, už něco vidím. Už kurva něco vidím. Jo. Heavy... Ne, Dagohol ne! Kamo, Dagohol ne! Ty prdele. Fuh. Jdem dovnitř, kámo.
Tak to vypadá jakože nejvíc luxus. Aha, dobrý, já jsem myslel, že tady je díra. Do prčic. Tak to jo, kámo, tak to jo. Ty vole. Tak, tak, to je úplně. Ty vole. Tady by se kutalo, kámo. Nerostý. Hlavně ten světluž. Ten s glowstone. Jdem nahoru. Třeba svíčku. Budu mít svíčku, to by mě snad neměli zabít, vole, že budu nosit svíčku. Hustý. Tam ta voda, kámo. Tak to je nejvíc jako, třeba popičí nejvíc jako. Kámo, bacha, vole, bych nespadl do té vody, ty vole. Pak tady budu unikat na v sudu, ne? Schovaný. Kámo. Kámo. Tak to je nejvíc třeba luxus, jako. Ale počkej, blížíme se k ničemu. A? Blížíme se k trůnu, tady je trůn. Au. Do prdele, jsem spadl. A to je trůn. Tady byl ten Legolasův fotřík. Tady úplně, že... No, takhle nemluvil, ale i tak prostě snaha tam byla. Jako upřímně, nevím, kam se mám tady vydat, protože... Ty vole... Tady je to jako takový, jakože... Kam mám do prdele jít? No já půjdu sem nahoru. Sem nahoru asi je blbost jít, ne? To asi nic není nahoře. A dolů jakože bych měl jít? Zkusíme to tady prohledat, přece jenom. Jako na první pohled to vypadá jako kurevsky dobře, jako to jako nemůžete nic namítat. No jistě! Jako super, tady můžeme natěžit ten glowstone, ale to jako je všechno. Ale počkej, tamhle něco je. Tamhle něco je, jdem tam. Co to je? Jo, to jsou sudy! Haha! Namrdáme se tady. Tady je hovno teda, no. Jako obyčejně. Oh shit! Ty vole, nauzia na 3,5 minuty. Proč já koko vždycky všechno vypiju? No, tak to je fakt skvělý, vole. Oh, konečně to skončilo, ty vole, já jsem už nikdy nebudu pít z rohu. Kámo, já se znova nenapiju, protože to je jasný. Red grape juice? Jo, to je to jejich červený víno, 30%, aha. To je dobrá mrda, kámo. Už pít nikdy nebudu. Aha, tady jsou ty sudy. Odkud vlastně, ve kterých jeli ty? Torinova výprava, ne? Pavéza, Torin Pavéza. A tam i ten hobbit a všichni naskákali. To je super. Jak je to vymyšlený. Tak, teď se vydáme tady doleva, kam nás to zavede. Aha, dívejte se, to jsou oni, no jo. To jsou fakt ty to vězení, ty různý celý. Bude tam někdo? Haló? Je tady Torin Pavéza někde? A jeho výprava? Počkej, tam to vede někam dál. Ok. To nevím, kam to vede. Bude tady někdo v těch vůbec... Jako kdyby... Tady nikdo asi nebude, že? Ale pavučiny. Torin! Je tady Torin Pavéza? Někde? Tady je to nějak blbě udělaný, ne? A... Počkej, to se zas vracím, nebo jdu jinam? To se asi zas vracím, kámo. Vážení dámy a pánové, prohledal jsem to tady všechno a zjistil jsem, že fakt nic jiného, než vlastně kromě toho vězení těch cel a potom toho místa, kde
mají to skladiště s těma sudama, tu vinárnu a potom vlastně to místo, kde společně vlastně ta Torinova výprava unikla v těch sudech, tak nic jiného, a ještě tady ten vlastně ten trůn, tak tady nic jiného opravdu není. Je to teda veliký, dá se tady natěžit asi spoustu toho glowstoneu, těch glowing power, prostě toho prachu, ale jinak je to krásný, si myslím. Nicméně, to bylo pro vše všechno, pokud se vám dnešní díl líbil, určitě se zanechte like, odběr, čistý komentář. Myslím si, že dneska to bylo o něco akčnější než minule. Určitě příště se vypravíme nejspíš už do trpaslíku, do Iron Hills, kde se mrkneme konečně už na nové zboží, na nějaký nový ingoty a podobně, takže se na to moc těším, protože výprava k trpaslíku bude určitě záživnější a určitě tam najdeme spoustu jako důlních šachet, protože oni trpaslíci jsou hlavně známí horníci a mají ho opravdu hodně nerůstu a výborného brnění, zbraní a podobně. No, to bylo všechno. Nezapomeňte dát like, odběr, či hezký komentář. Sdílej toto video se svými kamarády. Dej follow na Instagram nebo TikTok, nebo prostě dej odběr. To by bylo vše. A zase někdy čus, bus, auto, bus!